Ahoj, já vás vítám u nového videa a zároveň u nové rubriky, která se jmenuje Počteníčko představuje. A v téhle rubrice já se vždycky vytáhnu jednu knížku, kterou jsem přečetla, která mě nějakým způsobem zaujala a o té vám povím víc. Já jsem dřív natáčela videa o všech knížkách, které jsem přečetla, na všechny jsem natáčela recenze, ale prostě jsem se rozhodla, že už to takhle dělat nebudu. Dneska vám ukážu pecku, kterou jsem nedávno dočetla a tou je Dům za zdí od Davida Mitchella z nakladatelství Mladá fronta. Tato knížka je neuvěřitelně tajemná a napínavá a jestli jste ji ještě nečetli, tak si myslím, že to je velká škoda. Davida Mitchella můžete znát jako autora Atlasu mraků. Já jsem Atlas mraků přečetla a pamatuju si, že jsem ho hodnotila tak jako 50 na 50. Tam mě trošku brzdila kapitola Orison Somny. Teď nejsem jistá, jestli se ta kapitola jmenuje jenom takhle, ale vyprávěla o vzdálené budoucnosti. A mě při čtení trošku jako mrazilo a ta představa o tom, že by to takhle jednou fungovat jako mohlo, mě docela děsila. Ale povedlo se mi díky té knize líp pochopit film Atlas mraků a ten se mi líbil teda moc. A teď zpětně vím, že i ta kniha byla vlastně skvělá. K tomuhle z tomu poznatku mě v podstatě přiměla i tahle knížka, která je teda oproti Atlasu mraků poměrně tenká. A musím říct, že se četla úplně sama. Vypráví o dvojčatech, kteří po vlastně 5 desetiletí přežívají a žijí v takovém domě s velikou zahradou, který je zastrčený za takovou jako typickou anglickou hospodou v tajemné uličce. Je opatřen černými vrátky, ale ta neotevře jen tak někdo. Oni se každých 9 let zvou nějakou návštěvu. Tu návštěvu si pečlivě vybírají a musí být nějakým způsobem trošičku atypická, ne jako vzhledově, ale pro okruh společnosti, ve kterých se pohybují. Takže tady máme třeba rozvedenýho muže, který by rád třeba navázal nějaký nový vztah s nějakou dámou hezkou, sympatickou, nebo tady máme puberťáka, který tak jako docela dost štve a zlobí svou maminku, pořád si něco jako vymýšlí. Nebo tady máme takovou jako tichou a plachou, nepříliš výraznou studentku. No a jenom takový vyvolení lidé se dovedou za tu branku, za ta dvířka dostat. Jenomže v okamžiku, kdy tam vstoupí, vůbec netuší, že už nebude cesty zpátky. Tady v tom příběhu najdete tajemno, je to mrazivé místy, nebo pro mě bylo, je tam trocha duchařiny, napětí, mystiky, a všechno, co patří k takovému tomu žánru, kde se chcete bát trošku, ale ne moc. Pokud jste slabší povahy, určitě se nemusíte bát. I vám bych tuhle knížku moc ráda doporučila, protože já jsem ve své podstatě taky taková slabší povaha. Horor by mě asi nikdo číst jako nedonutil, ale tohle bylo fakt skvělý. A co se mi hrozně moc líbilo, byl fakt, že vy čtete, a říkáte si, furt vím, ve kde jsem v budoucnosti, nebo v té přítomnosti, v té realitě, vím, kde jsem, čtu a najednou. A najednou jste úplně někde jinde, nevíte, proč tam jste, nevíte, za jakým tam jste učitelem, nevíte, jak se to tomu autorovi povedlo. Prostě jste úplně někde jinde. Přejdete z reality do něčeho, co vlastně sami neumíte ani pořádně pojmenovat. I sám autor tady vždycky v těchto pasážích bych řekla, že se vyjadřuje tak trošku jako komplikovaně. Ale té knížce to nějak jako neubírá na té čtivosti nebo cokoliv. To se nemusíte bát. Ale závěr každý té kapitoly a je tak nesmírně náhlej a překvapivý, že vás to prostě dostane. Já jsem vždycky otevřela jenom pusu a řekla jsem wow. A dostal mě i ten konec. I ten byl teda pro mě fakt jako skvělej a překvapivej a hrozně se mi to líbilo. Takže pokud máte chuť na takovýhle druh knížky, tak vám Dům za zdí určitě moc rád doporučím. Já sama se chystám na další autorovy knížky, určitě si je nenechám ujít. A pokud jste už tuhle knížku četli a třeba byste mi od autora chtěli něco doporučit, tak určitě budu ráda, když mi do komentářů dáte vědět. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno, mějte se moc krásně a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!